to říkali, jo? No, zaznamená dobrý den. Početnou delegaci z města Hluk, kteréž to se v zemích moravských nachází a kde je chutné víno a dobrá slivovice, svůj domov mají. Hluk, město naše partnerské, tovaristvo k nám na zkušenou vyslalo a zároveň předvedení svých lidových zvyků a obyčejů je pověřilo. Vy při návštěvě plané, rozšafná mládež neprekonečenila do čela delegace svého panovníka a richtáře v jedné osobě jedu Šimčíka ustanovila. Jsem rád, že zdejší zbožný lid, který mnohými přírodními katastrofami v letošním roce trpěl, na oslavu mohu krásné slunečné počasí si vymodlil. Velká voda a velké kroupy, které město toto letos postihlo, a proto jsem se rozhodl, že pro příští rok žádných daní zvyšovat nebudu.